kterou nám představí ředitelka Institutu umění a divadelního ústavu Pavla Petrová. Tak já jsem tady byla zařazena do tohoto bloku, abych představila vlastně pozici IDU v rámci celého industry, který se tu dnes sešel nebo nás poslouchá. A já jsem si připravila krátkou prezentaci, kterou vezmu trošku z historie, protože my jsme velmi stará instituce, nejsme tedy instituce, která by vznikla po revoluci, ale IDU vzniklo jako divadelní ústav v roce 1959 a v podstatě pak k těm důležitým milníkům je třeba zmínit, že v roce 1967 vlastně prvně organizoval Pražské kvadrienále na základě nějakých mezinárodních úspěchů. A k tomu potom se tedy přidružily další momenty, které jsou tedy spojeny už po revolučním vývojem vůbec kultury v České republice. Prvním z nich byl v roce 1993, kdy jsme byli rozšířeni o kabinet pro studium českého divadla, původně vlastně jako součást Akademie věd. A dále pak jsme byli rozšířeni i o pobočku, nebo jak kancelář v dnešní době se nazývá, programu tehdejšího Kultura, nyní Kreativní Evropa, pobočka Kultura. A v neposlední řadě jsme změnili název právě s ohledem na to, že v těch 90. letech jsme se značně začali rozšiřovat i o ostatní obory, než bylo oblast divadla, tedy i oblast literatury, výtvarných umění a potažmo vůbec kulturních a kreativních průmyslů. Takže jsme se přejmenovali na takový zkomplikovaný název, takže prosím říkejte nám IDU, ať si ujednotíme terminologii. K té historii já bych určitě chtěla zmínit to, že samozřejmě divadelní ústav do toho roku 90 prošel všema turbulencema tehdejší společnosti a musím říct, že se nepodařilo to, co Václav Havel nazýval, že divadelní ústav se měl stát jakousi kulturní policií, která bude tady hlídat v České republice úroveň divadelních umění. A to se nepodařilo, protože tam působila celá řada osobností, které byly nějakým způsobem pronásledované, včetně tedy mohly publikovat pod jinými jmény a podobně. To, co bych ale podtrhla a to, co si myslím, že o čem je dnešní debata také, tak je otázka vlastně mezinárodních sítí, které v současné chvíli vlastně až od toho roku 89 i v té západní Evropě začala vznikat celá řada různých sítí v oblasti performing arts, ale možná málo kdo ví, že řada, nebo ty první vůbec sítě oborové v oblasti divadla byly zaštítěné UNESCO a řada z nich vznikla právě v České republice, to už tady Marta v dopoledním bloku také zmínila. Ta první vůbec byla UNIMA v roce 29, pak tedy v roce 48 ITI, které znovu teda musím zdůraznit ten moment, že schválně tedy bylo založeno v rámci solidarity s divadelníky v čerstvě tedy porobeném komunisty Československu právě v Praze. A samozřejmě například v roce 69 přímo tedy v divadelním ústavu byla založena organizace scénografů a divadelních techniků OISTAT. My se o tyto organizace vlastně staráme dlouhodobě. V IDU mají svůj sekretariát a jsou takovým dost důležitým momentem i pro vznik dalších navazujících organizací, asociací, které v jednotlivých oblastech vznikají. Vidíte, že tam jsou všechny organizace v oblasti divadla, jedna z nich je tedy v oblasti hudby, Česká hudební rada, která má také své sídlo. A tyto organizace v době komunismu byly velmi důležité především pro propojování kultury mezi Západem a Východem. A tím druhým důležitým momentem, kdy se vůbec sem dostávaly kontakty ze Západu, tak bylo právě Pražské kvadrienále, které také vlastně zůstalo naší jednou z hlavních aktivit.
a které organizujeme každé 4 roky a doufáme, že se podaří fyzicky zrealizovat i v tom roce 2023 v červnu jako největší svátek všech lidí, kteří jsou spojeni s divadlem, to znamená i zvukových designérů, kostýmních výtvarníků a dalších. Pokud bych měla teď charakterizovat, kde jsme v současné chvíli nebo kde se pohybujeme jako IDU, tak bych asi nás charakterizovala především jako výzkumnou organizaci a dále pak jako zprostředkovatelskou organizaci. A tím myslím zprostředkovatele mezi jednotlivými obory, mezi jednotlivými třeba žánry v rámci jednoho oboru, ale taky propojování se státní správou, s regiony a tak dále. Jak vidíte, my se snažíme poskytovat celou řadu služeb, které mají velmi široký záběr. Michael Kaiser by asi nebyl s náma spokojen, ale je to vlastně záběr od informační roviny po různé vzdělávací moduly, podporu vlastně mobility a také to, že my jsme schopni reagovat velmi flexibilně v časech různé krize nebo potřeb odborné veřejnosti. Začali jsme s tím vlastně už loni, když jsme začali koordinovat v rámci klimatické krize různé setkání kulturních organizací a pak především tedy v době covidové krize, kde tedy jsme dělali řadu informačních aktivit, jako byl newsletter Kultura v karanténě a po karanténě. Nyní na to navazujeme sérii podcastů, ale také i tím mapováním potřeb toho, co vlastně ten sektor potřebuje. A tady už poslední jenom slide jsem chtěla ukázat, že teda poskytujeme také celou řadu podpůrných, tady vlastně je přesně teda vidět všechny naše služby, všechny programy, které tady vidíte, tak v podstatě běží i navzdory tedy té současné krize. V současné době na počátku týdne jsme vyhlásili první kolo v letošním roce výzvy Go and See a mimořádně je otevřena i pro projekty na výrobu promomateriálů i individuálních umělců a nebo na účast na placených online konferencích a různých událostech. Takže prosím, sledujte naše newslettery, elektronické a sociální sítě a jsme IDU. Děkuji za pozornost. Děkujeme, Pavla Petrová.